tak to v žádném pádu. Půjdu k princi, ale radši vzadu. Dávám k službám svou praxi i vlohy, jenže léčím hlavně ploché nohy. Jdu až po vás, kolegové slavní. Jsem lékař, však nejsem lékař hlavní. Léčím kašel, škytavku a rýmu. Pomohu vám jen jako člen týmu. Pánové drazí, jak mě někdo někam vrazí. Tak jsem hned jako v křeči a má malou vadu řeči.